nasmrkanej kapesník. Se ti podařil úlovek? Podařilo se mi ulovit botu a ještě se mi podařilo ulovit perfektní zářivku. Ještě nerozbitou. Ještě nerozbitou, takže by byla i funkční? No, asi ne. Je velice zanesená hlínou. Dobře. Aby jsme to měli nějak zdokumentovaný, jestli jsme nějaký menší interview. Tak nevím o čem, ale nevím o čem. Ne, že se vás jako zeptáme, nenatáčíš to, že ne? Ne. No, ne, že se vás zeptáme, jako, co si o tom myslíte, ale taky jako, jaký se ti podařil úlovek? No, takže polofunkční střelecí pistol, že ano. Jaké ráže? No, 20 mm aspoň, prostřelí ho nejte jak. Potom ještě nočník, ano, ještě se může použít. On vypíká. No, zapalování, jestli jste ho potřeboval. A co reproduktor? Reproduktor, ano, už nefunkční, bohužel, ale prodává se ještě, ano. Z ukončené akce při sběru odpadů z Litovského Pomaraví pro mašinku, bahno a spol.